Jmenuji se Langer Ladislav, vinařství jsem založil v roce 1995, hospodařím na 4,5 hektary vinic, převážně bílých odrůd. Hlavní nosné odrůdy je Pálava, Riesling Vlašský, Veltlínské zelené, Miller, Thurgau, Nyburg. Teď mám vysazené mladé rulanské šedé a moravský muškát. Mám veškeré vlastně vinice jsou tady pod Pálavskými vrchy v katastru Dolních Věstonic v Mikulovské podoblasti. Svahy jsou směrované na sever, severovýchod a severozápad. Docíluju tady, nebo snažím se pěstovat vína, abych docílil přívlastkových podob. Dělám vína odrůdová jakostní a vína přívlastková. Ty hlavní, co jsem vyjmenoval, kromě jiného nakupuju hrozny ještě červené odrůdy Cabernet Sauvignon, Frankovku a z bílých odrůd Sauvignon bílý. Tyto vína zpracovávám ve vlastních prostorách. Mám sklep po rodičích z roku 1867, který jsme prodloužili a zmodernizovali, aby jsme měli takovéto moderní vinařství. Dělám to s dcerou, která má vinařskou školu, a jinak je to rodinná vinařství, protože to děláme v rodině s manželkou a s dcerama. Jo? Takže vlastně z těch vín, která zpracovávám, moje nejoblíbenější, nebo co bych nejradši vyzvedl, tak v Mikulovské podoblasti jsou vynikající Rieslingy vlašské. Pak mám výbornou Pálavu, která dozrává do vysokých cukernatostí, i když třeba v nabídce je Pálava jakostní, tak byla sklízena při 26,2 stupních cukernatosti, je polosladká, má 13% alkoholu, je krásná, aromatická, protože to vlastně kříženec Tramínu a Milleru Thurgau.